to úspěšně zvládá je kameň Ruzenauro. Tak a to je to hodně krásný sportovní utkání. No a to už Tebra a její super oblast her. Já moc neslyším. Ale jo, tam někde v dálce někdo přičel, ještě jednou. Ahoj, já vás taky všechny vítám. Strašně ráda vás tady vidím a mám pro vás hry. Nejprvní hra, ta je úplně pro všechny pozvanou, i ti nejmenší. Takže uděláme dvě družstva. Jedno družstvo se postaví sem. Jedno družstvo tady. Ke mně takový dlouhý vlak, dojďte za sebe, další družstvo si může stoupat se. Káťa už mě podá lano, určitě to všichni znáte, máte natrénovanou třeba z Německa a budete se trefovat do kruhu. Každý, kdo se trefí, věří, že se to podaří naprosto všem, tak bude zachránit. On má, tak já vás nachystáme pokoj. Každý za odměnu dostane jen bombon a může někomu říct dvakrát, pokud chcete, že je jich dvakrát. Důležitá informace. Každá maska, která přišla dnes,
karneval bude odměněna, že nemáme se vydli bez nějaké odměny. Samozřejmě, že jste srdkevně převlékli do toho karnevalového opletu. Teď už písnička, a kdo bude vědět, přihlásí se nebo řeknete se, jak se ta písnička, z kterého filmu ta písnička je. Zase bude odměněný.